Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Dneska se společně podíváme opět na další mapu od fanouška, takže se pohodlně usaď a pojďme na video. Tak jo, ale pokud by si mi i ty chtěl zaslat svou mapu, kterou si mi pečlivě a důkladně postavil, tak aktuálně teďka na obrazovce můžeš vidět e-mail, kam mi mapu můžeš poslat. Jinak je vhodné, když ji vložíš například na Uložto, jelikož tam zůstane až do konce světa. Takže ji tam vlož a ten odkaz mi pošli na ten e-mail, který teďka vidíš. Takže máme tady nějaké ty úkoly, co můžeme udělat, pak tady máme asi věci, kam budeme vkládat ty bloky nebo něco, co z toho dostaneme. Máme tady info, pravidla a tady je tvůrce mapy, takže Liloika, děkuju moc za mapu a pojďme se podívat tady na informace. Ahoj, tady Liloika, chtěla jsem ti udělat mapu, tak snad se ti bude líbit. Je mi 16 a mám ráda tvé videa, pokračuj v tom, co děláš, užij si mapu. Dobrá, děkuju moc, tak uvidíme, jaká mapa bude, snad dobrá, pravidla. Nepodváděj, pokud ti nepůjde parkour, tak si dej creative. To je vše. OK, tak jo, tak to je dobře. Jsem rád, že mi takhle ulehčuješ, takže pojďme se podívat, co nás tady čeká. Máme tady nějaké přeskoky. Nestrať se, kdo to je. Padej, otázečky. OK, no tak to je takový zajímavý, takže začneme teda od jedničky a jdem na to. Jo, takže to je vlastně věc kolem toho parkouru a to, nebo vlastně je to hezky předělaný ty názvy, co máme tady. Vím, že nemáš rád parkour, ale to hledáš. Dobře, no tak jdeme na to. Jdeme to vyzkoušet přeskákat? OK, dobrý, sakra, jsem nevyskočil. Možná, že bych to dal i najednou. Škoda, škoda. Možná bych to měl na poprvý. Tak pojďme ještě jednou. Hop. Hele, dal jsem to. Paráda. Konec. Tyjo, že by to bylo tak rychlý? Oho, ne. Konečně někdo šetří s parkourem. A ví, že ho nemám rád. Tak jo, dáme tam první vlnu. OK, dobrý, máme to. Takže OK, takže můžeme jít na další. A nestrať se, takže pojďme na to. OK, nestrať se. Co to bude? To vypadá asi jako bludiště, takže pojďme na bludiště. To jo, jako musím říct, že takhle v té tmě, já nevím, jestli vy něco uvidíte na tom videu, ale já vidím jenom tu čáru dole. A je to docela peklo, protože fakt, jak mám ještě shader, tak vůbec nic nevidím. Ano, což je, podle mě vy uvidíte i na tom videu, že zkrátka jednoduše, hele, mám to, tak to nebylo tak těžký. A zase lehké, ne? Tak trošku jo, no, čekal jsem to složitější, ale dobrý. Takže máme druhou vlnu, máme teda černou a modrou. Dobrý, takže teďka můžeme jít na trojku a kde to je? OK. OK, zase temno, nic tady nevidím, takže pojďme tady hledat něco asi typu, že to je jiný název pro Find the Button, nebo něco takového, takže pojďme hledat čudlík. A jako musím říct, že tohle je zajímavý, jako takhle ve tmě jsem ještě čudlíky nehledal, takže docela fajn, hele, mám ho, tak to nebylo zase tak těžký. Ale, dobrý. Musím říct, že ta mapa je docela hezky zpracovaná. OK, co tady máme? A je, tohle bude asi zajímavý. Takže tady máme dvě patra a v každém patře máme tři části. Tak dobrý. Tak začneme asi z kraje a vyzkoušíme, jestli se nám poštěstí a jestli trefíme nějakou tu, no, jestli trefíme správné tlačítko. No, doufáme, že tady budeme mít štěstí. Tak pojďme klikat. Nic. Nic. Dobrý, takže jdeme zpátky a uvidíme, jestli budeme mít ve vedlejší chodbičce lepší štěstí. Jinak musím říct, že tohle je docela fajn. Hezký způsob, jak udělat takhle interaktivní mapu, kde vlastně musím něco hledat. Ježiš, tady jich je. No, tak tohle bude ještě hodně zajímavý. No, tak pojďme zkusit štěstí v tomhletom prostředním chlívečku. No, jdeme na to. Jedno, nic. Druhé, taky nic. Třetí, taky nic. Taky nic. Dobrý, takže ani zde se nám nepoštěstilo, to určitě bude někde v těch horních patrech. My zkoušíme nějaké to horní patro a uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne. Hele, tak jako první jsem šel tady odsud, tak zkusíme teďka třeba druhou stranu. Zkusíme, to 100% bude nahoře, mně to je úplně jasný. Takže pojďme zkusit druhý patro a zkusíme třeba tady tu první. A pojďme zkusit ta tlačítka tady. Jestli se nám poštěstí a jestli se odsud dostaneme dál. Takže okrajní nic.
A prostřední, dobrý, hezky, takže jsem trefil krásně další čudlík a máme další level hotovej. Tak to je docela rychlovka, ale musím říct, že je to docela hezky zpracovaný. Líbí se mi tahle ta mapa, takže moc děkuju za zaslání této mapy. A máme tady padej, ok, to nevím, co bude, ale uvidíme. A padej asi nefunguje, takže máme smůlu. Ale to je blbý, protože já potřebuji získat tu vlnu na to, abych mohl jít dál. Takže asi chvilku počkejte, asi zkusím dát game mode a zkusíme najít, co by to mohlo být. Kreativ, jo, hele, tady jsou bariéry všude. Takže to je tady ta. Aha, ono tam není command, tady taky ne, takže typuju, že tohleto jsme asi skákali, to je ten parkour. Tohleto asi bude to, co jsme hledali, takže možná, že by to mohlo být tohleto. Vyzkoušíme tohle. Hele, to by možná odpovídalo, jestli to vypadá jako dropper, takže to možná je ono, takže jdeme zkusit. Je. Yeah. Takže jdeme zkusit semka. Škoda, bohužel tady není teleport, takže to musíme udělat takhle, za to se omlouvám. Je tam decentní chybička, ale tak snad ta autorka mapy do příště třeba vylepší. Hele, voda je tamhle v rohu, takže to by mělo být OK, čekal jsem, že to přeskočím a ono ne. Ale dobrý, každopádně mě to nezabilo, takže pojďme dál. Jo, tady trošku chybějí komandy, takže asi nás to nebude teleportovávat, takže pojďme zpátky. A jo, tady je bariéra jenom na půl, takže pojďme zkusit to vedle. Předpokládám, že by nás to teleportovalo semka. Takže jdeme sem. Doufám, že vám to takhle nevadí, že jsem to našel. Ale chápu, že tady když je, jo, tak tady tohle už bude hodně složitý, ale tamhle je docela široký blok té vody, takže pojďme vyzkoušet štěstí a doufat, že se do toho trefíme. Vyzkoušíme třeba tudy, au, zase jsem se, jo, ono to není zas tak vysoko, aby nás to zabilo, takže dobrý, no, takže trošku jsem to obešel, ale dal jsem to, takže pojďme sem. OK, ale jako je vidět, že tady aspoň ty vlny už jsou nastavený, takže asi na ty teleporty tam zapomněla, ale to nevadí. Jako, našel jsem to, takže to je důležitý. A teďka teda otázky, jak se jmenuju? Dobrý, hezká a těžká otázka už na začátek. Lajka to 100% nebylo, Lolinka nebo Lilojka, asi takhle? Kolik barevných kombinací má tulipán? Jo, hezky. Podle mě jich bude 8. OK, tak asi ne. Takže jdeme znova. Tak to budou 4. Dobře, hezky. Kolik map jsem postavila? Podle mě jednu. Protože to je podle mě tvá první. OK. Kurník, já jsem se šouknul dozadu a mě to vrátilo. Tak. Takže tady. Takhle. Kdy vyšlo tvé první video? Dobrá otázka. Ježišmarja. Kdo by to mohl vědět? Tohle. Ale šli jsme tam, pak jsme šli asi tam, tak zkusíme tady to krajní, hele dobrý, takže moje první video bylo 15.5.2019, dobrý, tak to za chvilku budou 4 roky, co natáčím, no budeš mít 100 000 subs, tak jako já doufám, že jo, takže doufám, že ano. Myslíte, že by mě to zabilo i tady u těch ostatních? Zkusit. Jo, zabilo. OK, takže zřejmě to má vymyšlený asi dobře, takže asi budu mít teda někdy 100 000 sub, tak doufám, že pokud u mě nemáte odběr, tak právě jste na něj klikli, aby jsme se k těm 100 000 přiblížili. A co máme tady? Líbila se ti mapa? Ano. No, jsou tady třikrát ano, já doufám, že to není zase fake jako předešlý mapě, jestli si pamatujete, jak jsem běžel celou dílku a tam bylo, hele dobrý, tak asi v pohodě, mám to vyzkoušet i ostatní? Taky nic ne, jo hele dobrý, tak tady byly všechny v pohodě, tak můžeme asi projít sem. Tak získali jsme teda šedou vlnu a jdeme na to, takže poslední asi? OK, získali jsme 9 diamantů, jsme tady, oh, jo, nás teleportoval asi trochu blbě.
A mapu jsem stavila ručně, děkuju za natočení mapy. Ohodnoť mapu, prosím. A buď mírný, je to má první mapa, OK? No vidíš to, tak jako mně se ta mapa docela líbila. Škoda těch komandů, že mě to teda potom neteleportovávalo tam, kam mělo. Ale je dobrý, že to bylo všechno poblíž sebe, takže jsem to nemusel ani hledat. Takže za mě asi dávám takhle, jelikož, nebo takto, jelikož tam prostě chyběly některé ty komandy a kvůli tomu mě to neteleportovávalo. Ale za mě docela hezká mapa a musím říct, že tam byly originální názvy těch jednotlivých miniher. No nic, ale já děkuju teda za zaslání mapy. Doufám, že třeba v dalším videu se podíváme na tvou mapu. Tak jo, mějte se hezky a ahoj! Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no.